Další žigulík, tentokrát je v podání posádky Patrik Silber a Ludovít Kluka. Jeho velmi povedených závodů a velmi dobrých výsledků. Zmínil bych třeba z loňského roku 4. místo absolutně na Sárerevi v rámci zlínské baronky. 7. ústopečí a povedla se mu opět jeho oblíbená Sárerevi ve Zlíně, kde dojel ve slušné konkurenci na místě 8. Takže má čerstvě najetou hromadu kilometrů a my pevně věříme, že je ve výškově zúročí. Come on.
šesté pozici v rally sprint sérii historických automobilů dojeli do cíle Patrik Silber a Ludovít Kluka, posádka, která závodila s vozem Lada Vaz 21011. Takže jednak posádka, jednak vůz úspěšně zvládli všechny nástrahy tratě. Kromě toho, že jsou pánové šesti absolutně, měli by být druzí, to se určitě počítá. I ty body do tabulky mají rozhodně svůj význam.